jsem góla, ale nebyl uznaný, tak já nevím, abych to měl vidět. To musí posoudit rozhodčí, já už nevím. Góla jsme dali, ale nevím, jestli měl platit nebo ne. Nebylo z toho, ale ptal jsem se Tomáš, říkal, jestli to Tečová říkal, že ne, ale jestli stál v offsideu, tak nevím. Jak velký je to rozčarování? Protože jste měli šance na to, abyste tady budovali určitě. Tak já myslím, že minimálně ten bod jsme si asi zasloužili dneska, ale bohužel jsme to nezvládli, no. Ale jsme 2-0. Je to druhá ponážka v řadě, zase venkovní zápas, zase proti soupeři, který není úplně z vašich pater tabulky, tak je to velká ztráta. No tak ztráta to samozřejmě je, ale přece jsme hráli dvakrát venku, ale je to škoda, no, že jsme aspoň ten bod neurvali. Pořád ještě myslíte na Evropu, aspoň na to páté místo, který by mohlo zaručit. A tak víme o tom, ale když ty body dělat nebudeme, tak na to nemůžeme pomyslet. Dobře, děkuju.